Pražský městský soud rozhodl v kauze prodeje soutěže Miss České republiky. Zamítl žalobu bratra zmizelého Jana Moťovského na neplatnost plné moci jeho manželky. Podle soudu se plyn bude levnější, alespoň to tvrdí někteří analytici. Za nižší cenou stojí ruský plynárenský monopol. Snížit má pro hlavní evropské odběratele. 8 mrtvých a 46 zraněných za sebou nechalo tornádo, které se přehnalo přes americké město Lone Grove v Oklahomě. Dva vzdušné víry zasáhly také předměstí Oklahoma City. Tam ale z nálezu starověkého pohřebiště s 30 mumiemi a neotevřeného sarkofágu se radují egyptští archeologové. Pohřební komora v poušti u Djoserovy pyramidy je podle odhadů více než 4000 let stará. No se dnes podaří ulovit, tak na to se můžete těšit už v 17 hodin. Krásné ráno.